Takže šalom everybody, další video pro filmové úlovky Digibook čelistí. Je to česká verze, takže film obsahuje českou podporu. Bohužel Digibook je klasicky psaný v angličtině. A mám tady ještě původní J-card, kde se můžeme teda dočíst, že k tomu 44 stránková sběratelská knížka, čímž asi teda mysleli ten Digibook, protože žádná další knížka tam není, když jsem se koukal. Vzadu letmý popis, kdybychom náhodou nevěděli, o čem jsou čelisti, rozepsané titulky a podobně, dubbing je tam ten původní. Píšou teda exkluzivně na Blu-ray, ale myslím si, že ty samé bonusy jsou i na DVDčkové verzi, která vyšla venku. Je to asi myšleno tím, že to nevyšlo u nás, takže můžete mít pocit, že máte něco exkluzivního a skvělého. Myslím si, že čelisti jsou určitě film, kde ty bonusy stojí za zkouknutí víc než u nějakého jiného. Zadní strana je čistá, myslím si, že podobně je na tom i zadní strana steelbooku čelistí. Takže je to v takovém podobném duchu, klasika, malovaný Bruce. Když ten digibooček takhle pěkně otevřeme, tak jako pozadí je pokračující fotka s Bojkou. Potom už klasicky rozepsaných pár nějakých podrobností o různých aspektech toho filmu. Je to v angličtině, takže se to dá tak nějak přelousknout. Určitě lepší než ta francouzština. Já jsem ten Digibook koupil na slovenském e-shopu zhruba za nějakých 9 euro, takže raduju se z něj ještě teď. Byla to taková povinná klasika v parádním balení s nějakou tou přidanou hodnotou za naprosto skvělý peníze. Ten film samozřejmě má pár pokračování, tuším, že 3. Dvojka určitě tak nějak koukatelná. Trojka v tom zábavním parku, to už je taková větší bída. A 4, pokud si vybavíte ten konec s manželkou, s lodí a s tím pískajícím žralokem, jak tam vyskakuje a napíchne se na tu loď. A pokud si to nevybavíte, buďte rádi, pokud si to vybavíte, tak zapomeňte, že jsem vám to říkal. Myslím si, že určitě potěší ty storyboardy, kus originálního scénáře, takže člověk se i může tak nějak podívat, jak to mysleli. Sbírka tady těch starších plakátů z různých zemí, určitě taky paráda. Ten Digibook víceméně kopíruje ty bonusy, které tam jsou, takže vždycky ta dvojstránka je něčemu věnovaná. Tady ten začátek, konec, jenom zrcadlo je převrácený. Za mě taková povinná klasika, pokud nemáte, vřele doporučuju.